Dneska ukážu pečení celožitného chleba a začneme stejně jako s každým jiným chlebem rozdělání kvásku. Do misky si dám 150 g žitné mouky, 150 g vlažné vody a kvásek z lednice. Všechno to pěkně spolu zamíchám. Takhle, jak tam zamíchaný, tak to přikryju potravinovou fólií a dám to na teplé místo aspoň na 12 hodin. Já to nechávám přes noc. Tak, teď smícháme vše potřebné. Je to 325 g žitné mouky, 250 g vlažné vody, celý kvásek, ze kterého samozřejmě odebereme lžičku pro příští použití a celý zbytek kvásku dáme do těsta. Takhle krásně bublinkovatý, voní pěkně po jablíčkách. Výhodou je, že můžeme míchat úplně všechno hnedka zaráz, nemusíme na nic čekat u toho žitného chleba, takže hnedka přidáme 12 g soli a směs semínek. Já tady mám dýňový, slunečnicový, chia semínka a lněný semínka, prostě bude to plný semínek. Těsto zamíchám takhle nejdřív jenom lžičkou. A počkám půl hodiny, než ta mouka nasaje vodu a spojí se to. Tak, půl hodiny počkáme. Žitný chleba je velice snadný chleba, peče se úplně sám a i se sám tvoří, ale jediné, co budeme potřebovat, tak je forma, protože žito nedrží tvar, takže by se nám na plechu nebo na kameni rozplácel. Takže je obyčejná forma na biskupský chlebíček. Tady máme těsto předpřipravené a teď vyjde najevo, proč je tak výborný pec žitný chleba, proč je tak jednoduchý, protože my nemusíme skoro vůbec hnízd, stačí to takhle prostě pořádně promíchat lžičkou nebo vařečkou, případně kdo chce rukou, ale pozor, strašně to lepí, neuvěřitelně. Na rozdíl od pšenice nevyžaduje to žito tak vehementní hnětění. Takže takhle krátce, zhruba 3-4 minuty, budeme takhle hnízd. Tak, stačí opravdu krátce, až to má takovouhle konzistenci, takový prostě lepidlo. A teď nastává čas na tu nádobu, na formu, kterou si vytřeme zlehka olejem, aby to šlo potom ven ten chleba, to je, co se upeče. A vysypeme pšeničnýma otrubama, nebo něčím podobným. Ale ty pšeničné otruby jsou na to nejlepší, protože na tom chlebu pak můžou zůstat a vůbec to nevadí. Tak, jakmile máme tohle připravený, tak do toho dáme tu naši připravenou směs žitnou. Když tam budete dávat, to poznáte, že to je opravdu jak Malta. Ze dna mísy ještě dobrý to vyškrabat, protože hodně toho těsta zůstává jako dole. Tak, pěkně to tak rozprostřáme po celé té délce té formy, aby byla zhruba všude stejně toho těsta. Ono se to přilepuje pořád, takže takový nepříjemný. Tak, teď to přikryjem potravinářskou folií.
Tak, no a teď přichází ta nejlepší část, protože my teďka vůbec nemusíme nic hlídat. Necháme to prostě 2 hodiny, 3 hodiny, 5 hodin, 8 hodin, je to prostě úplně jedno, protože to těsto vykyne tak k té folii a pak už prostě nepřekyne. Zatím se mi nikdy nestalo, že by to překynulo. Takže čím díl to necháte, tím možná líp, ale stačí, když se to těsto začne dotýkat té potravinové folie nebo těsně pod něj a pak víme, že je čas strčit chleba do trouby. Tak, uběhlo ani nevím kolik, asi 6 nebo 7 hodin. Od té doby, co jsem založil to těsto a dalo do formy a vidíte, že krásně vyplnilo úplně až povrch tu formu. Tak, folii jsem sundal, trošku jsem vzal toho těsta s tím a to nějak zvlášť nevadí. Teď si předehřejeme troubu úplně na maximum, to znamená na horkovzduch 250 stupňů, 240, podle toho, kolik máte troubu. Troubu má nahřátou, takže první, co udělám je, že tam dám starý plech dolů, ten se může nahřívat s troubou a nemusí, je to jedno, protože je to jenom takový napaření. Naliju tam asi tak 2 nebo 3 deci vody. A formu s těstem dáme pěkně do prostřed trouby. Zavřeme, stáhneme na 230 a nastavíme si časovač na 20 minut. Po 20 minutách vytáhneme plech s vodou z trouby, stáhneme teplotu na 190 stupňů a pečeme dalších 30 minut. Vytáhneme formu i s chlebem ven a necháme takhle vychladnout cirka půl hodinku a pak se to pokusíme vyndat z formy ven. Tak no a teď jde o to z té formy nějak dostat, ona je samozřejmě ještě hrozně horká. To je tak po 30 minutách, 40 po vytáhnutí z trouby. Já jsem si to trošku předpřipravil, protože to trvalo docela dlouho a takhle jsem to nožíkem prostě postupně po celém obvodu trošku páčil. Až když se to takhle pěkně uvolňuje, tak to takhle vyklopím a máme krásný žitný chleba, který takhle promáčknete, musí být krásně měkký, ale on jak schladne, tak bude mít úžasně křupavou kůrku. A já ho budu krájet až zítra ráno. Nechám ho chladnout asi 10-12 hodin. Vůbec nevadí. Tak, opravdu jsem počkal až do rána. Takhle by to teďka mělo pěkně křupat. Příjemně. Zkusíme nakrojit. A by měl vypadat žitný chleba. Už je namazat máslem.